Ve sváteční den v sobotu 8. května jsme společně s vedením města Milovic mohli uctít památku konce druhé světové války. Uctili jsme ji tradičně položením květin k milovickým památníkům, což jsou památníky osvobození a památníku obětem války. Zároveň si tento den vedení města zvolilo i jako ten slavnostní okamžik, při kterém odhalí nový památník v Benátecké Vrutici, který má připomínat významná data z historie Benátecké Vrutice. Podívejte se na reportáž celého dopoledne, kterou jsme pro vás pořídili. Dobrý den. Dnes, 8. května, si připomínáme konec druhé světové války, který jsme již tradičně uctili položením květin k milovickým památníkům. Druhá světová válka však také významně ovlivnila Benáteckou Vrutici, obec, která je od roku 1996 nedílnou součástí Milovic. Benátecká Vrutice má pestrou historii a mnohdy se její obyvatelé museli potýkat s nelehkým osudem. A právě nový památník je připomínkou významných milníků této obce. Zároveň na pamětní desce najdete nový symbol znázorňující část názvu obce Vrutice, který znamená ve staročeštině místo, kde vyvírají tzv. Vrutí se silné prameny. Část názvu Benátecká odkazuje na skutečnost, že ves v minulosti náležela k Benáteckému panství. První zmínka o Benátecké Vrutici je z roku 1244, kdy královna Kunhuta věnovala ves kostelu svaté Máří v Praze. Právě druhá světová válka se velmi silně vepsala do dějin Benátecké Vrutice a zanechala v ní nemalé stopy. V roce 1939 byla obec vysídlena pro potřeby německé armády. Teprve po skončení druhé světové války v roce 1945 mohla být znovu osídlena a postupně se sem vrátil běžný život. Třetím významným datem na pamětní desce je připojení obce k Milovicím v roce 1996. A my si tohoto spojení vážíme.